Slečno, nepotřebujete taxíka, nebo vás asi taxíka náhodou? Dobrý, jo, volám, ale já to mám kousek tady. Pojďte, já vás svezu a udělám cenu. Dobrou cenu, jo? Jasně. No tak jo. Tady se nekouří, prosím vás. Jo. Dobrý den. Jiný věc. Dobrý den. Kam jdete, prosím vás? Já potřebuji do Čekovic do Globusu. Jo, takhle. Chce to zavřít? Takže do Čekovic, to vím, čekám, to tady zapnu takhle. Kurva, co mnou. Tak, teď je to vaše. To jsem levnej. No, a nevím, kolik platíte normálně. Co kilometr? Kolik platíte? 10 korun za kilometr. Kecáte. Dobře, no, tak jo. Já mám nebo samou. Máte odvoz zpátky? Nebo vás můžu odvízt? Nemám, ale když nemáte nic na práci, když se mi to pořád. No, na práci nevím co, ale tak když už teda budu nejlevnější, tak byste mě mohla aspoň zaměstnat i tu zpáteční cestu. Co? Domů? Dobrá, domů. Rychle doma? Schumacher, že jo, úplně? Jo. Rychle doma, jo? Na vás někdo čeká doma? Čeká. Je takhle, já myslím, že někdo čeká hladovej doma. Dětská, psy, jo psy, jo? Jo. Aha. Ale se sestra právě, že se hrá malý šťávu, to se nekoupil. Ani šťávu. No pěkný. Máme tak párek pro psa, no. Jo. Párek pro psa, ne? Zkuste to dát sestře, no. A jak jsou taky ty fámy, že ty, nebo já nevím, jestli to jsou fámy, že ty konzervy a jídla pro psy jsou mnohem výživnější než jídlo pro lidi kolikrát. Tak věřte, protože tam jako to 50% víc masa než všechno. Jo. Tak v takovém párku pro psa tam je fakt maso, jo? No to je jako zpátky podobný, ale... Je takhle chudák pes, no. Ale v těch konzervách je to kolikrát toho oni mě líp jako než třeba naše, no. Jo. Takže ne, konzervu pro psa. Já myslím, že ne. Vy to jíte? No tak jsou takový ty blbý sázky, ne? Jak Co to? na ně blbá sázka, jestli to je zdravý a výživný, tak jako... No tak já myslím, že takhle, když mi sázejí, jestli to pochopící granula nebo to konzervovat. No já jsem jako překluz žížalu a snědl jsem pavouky nějaký, když mi bylo třeba 10 nebo tak. A je všechno. To sázeli od sečka nebo co tenkrát, ne? Žížal. No. Moc dobrá žížala. Já jenom překousnout, nesníst. Ale pavouka jsem sněd 2 nebo 3. A tak těch sníte bylo hodně, ale takhle nejlepší, jo. No. No to je pravda s tím, že se to si sníte. Já jsem někde čet ve 100+1 zajímavých těch zajímavostí. Je to zajímavost, že člověk v průměru sní teďko nevím kolik. Za rok asi 7 pavouků ve spánku. No. Ráno, no, nemusíte snídat, že jo? Aha. To byla zajímavost z 100+1 zahraničních zajímavostí. Já jsem si vzpomněl teď na ten film, víte? Jo. Jak ono to tam bylo? Jak to říkal ten pan? No, říkal, víte, já jsem četl ve 100+1 zahraničních zajímavostí. Takovou zajímavost. Protože průměrný chlap myslí na sex každých
to říkal, 9 nebo 8 minut. A průměrná ženská myslí na sex každých 6 minut. No, že jsem průměrná ženská. Jo, tam bylo. Nebo nějak tak to tam bylo. Takže za tu dobu, co tady sedíte, už jste na něj myslela dvakrát? No, jo, já jsem průměrná ženská. No tak je 16:50. Super. To zkuste. Ale sestra mi právě napsala zprávu, že se zastavili za mnou, někde v nějakém něco. Motorestu? Jo, no nebo na motorkách, nebo na motokárách. Nebo co chci dělat, tak že jsem zastavili na jídlo. Jako. Tak ale mě by to vážně zajímalo. Je to pravda, nebo to není? No s tou zajímavostí. Jestli je to každých 6 minut. Ženský třeba. Dokážete to posoudit, nebo... No, já nevím, jestli je to za 6 minut, ale to je pravda, že to... Když máte volnou chvíli, tak jako to počítám. Takže když je ženská, když má volnou chvíli, tak přemýšlí nad sexem. Myslí na sex. Když svačí, tak myslí na sex. Prostě když mozek nemá co dělat, prostě myšlek. A tak to je to samý vlastně. Já vám ani nevím, asi, jako když mám v blízkosti nějakou holku, slečnu, prostě někoho takového šík a hezkýho jako by třeba, tak jo. Prostě tak to je jako to je non-stop, jo, to. Teda tak jako ne úplně non-stop, ale prostě jako by častěji než normálně, jako, jo. Jsem to zamotal teďka trošku asi omlouvám. Jo. Já bych si šik jako říkal. Co? Jako šik, jako jsem já. No, prostě hezkou holku, jako vy, prostě všechno, hlavně máme společný zájem. Myslíme na sex každých 6 minut a čteme 100% na zahraničních zajímavostí. Tohle je počasí, to je akorát tak někam zalíst a... Jo. A ještě s někým. Stejně, já nevím, jak jsem přesně nebo nepřesně, že to neříkala. Máte někoho doma na muchování? No psy, no. Aha. To je jako přítelé právě. No. Já na to čas. Takže o to víc myslíte na ten sex? Dobře. Tak teď jste mě trumfla zase trochu. A vy jako na tak jako já, jo? No, asi už ne tolik jakoby. Ne. No zas tolik ne, jako zase takovej ten nejsem. Vy máte jako přítelé, No nemám. Ale musím koukat na cestu občas. Už sem tam se najde vteřinka, že prostě já na to nemyslím. a tak nejezdíte na stop, ne? To ne, no. Moment, a to takhle. Když teda... Když teda ty ženský myslí na ten sex třeba, No. znamená to, když na něj myslí na ten sex, že na něj mají chuť, jakoby, že... Jako teďka hodně. No, No ale to neznamená, že nebo to musíte ve škole musí kanceláři, to je jako tam jako vlastně jako. ne, to není, ale to není odpověď na to, jestli na to chuť je, tam je prostě jenom... To je prostě, jakoby, není vhodný místo, ale to neznamená, že na ně... Že... To je jasný, já jsem jako většina to Jo, jako tak třeba, že jo, jako já, když to vemu takhle, bude tady sedět vzadu hezká holka, bude si se mnou povídat hezky a teďko myslím na ten sex, že jo, třeba, myslel bych na ten sex třeba. A u mě přirozený, že prostě, mně to přijde normální, že jo, teď bych s ní ten sex udělal prostě.
Teď bych ho očukal. Jo. No. To je normální. I u vás? Jako u vás nebo i jako u ženských ostatních? U ženských to ne. A vy jste jinak, jako jo? To máte hozený. No. A vy nemáte přítele? Trgivý ženy? Co? Víte, opak trgivý ženy. No, jaký nymfy, ne? A ty na to myslí každý šestý. No tak to každá ženská je nymfa, pokud není frigidní zrovna. No to není pravda. Trgivý žena na to nemůže mít šestý. Každý. No teď říkám, že na to myslí všechny, až na ty frigidní. Jo, to ano. No. Takže jsem vlastně skoro všechny ne. To jste? Skoro všechny nymfy. Jo? Pardon, já jsem se nějak teďku zamyslel, nebo zakoukal. Děkuju. Nevadí. Dobrá, to bylo. Tam nikdo nebyl, za mnou ještě. Takže vy nemáte přítel, jak to děláte takovou práci, jo? Co tím chcete říct? Jako? Že jako kdybych měl přítelkyně, tak nemůžu dělat jinou práci, nebo bych ji nedělal? Ne, tak jako, dobře, asi jako víte, ale jako asi není moc času tady v práci, ne? Tak jo, jak si udělám, takovýho mám. Když chci makat, chci prachy, tak jezdím. Když bych chtěl být s přítelkyní, tak jsem prostě s přítelkyní, když bych nějakou měl. No. No, tak jako. Ta poslední mě podvedla a opustila, takže to je na prdel. No a já jsem jí spíš jako vyrazil, takže. No, jsem takový blbec, naivní, věrnej. Jo, bych vám to nejste, ne? Já jo. Říkáte, že to je začátku, ne? Ne, to říkají ženský ze začátku. Tak se navzájem poučíme. Mhm. No tak globus před náma, paráda. A co takhle prověřit ty naše myšlenky? Vaše myšlenky. Moje myšlenky? Naše myšlenky. Máte chvilku čas, tak jsme mohli někam zajet tady se podívat na pěkný hromy a blesky? No. Říkám, že ty blesky ráda. Tak ne. No, tak se schováme. Dobře, mlčení beru jako souhlas. A kolik, že se zpozdí? To je vaše ségra? Hodinku. Dobře, tak jo. Překvapení. Si potřebuji ověřit jednu zajímavost. Mhm. A to vlastně nebude písničky, co? Jo? Jo. Ano. Ježíš, tady už je nějaká louže ohromná. No, ale to je pohodně. Aby jsme projeli pak zpátky. Ach, nevím, jestli to byl dobrý nápad. Tady. To já taky. Mhm. A když tak dofouknu gumy, aby nás to nadneslo. Má taky to foukátko, no? Mhm, kompresor. To nechce zastrkává takhle. Nemluvte o zastrkávání a o okurkách. Pardon. A nebo mluvte. Tak já nevím, jak to říká. To zastrkává. To ani ne. Bojíte se?